Dobrý den všem příznivcům šipek a hráčům šipek. Vítejte u 90 minut toho nejlepšího, co se letos odehrálo v pražském hotelu Pyramida při turnaji Czech Open. Od mikrofonu vás zdraví Jirka Pauzer. A Radek Šulc, dobrý den. 23. ročník pražského turnaje přilákal ohromné zástupy zájemců, hráček a hráčů z celého světa. O to více a urputněji se bojovalo o krásné trofeje z klasického českého skla a organizátorům pod vedením Jana Přiklera, prezidenta České šipkové organizace, se povedlo letos překročit významný milník v počtu všech účastníků. Dostali jsme se přes magickou tisícovku, máme 1008 přihlášených mužů, žen a juniorů. 800 hráčů mužské kategorie je absolutní rekord s tím, že máme 6 hráčů z první světové desítky. V ženách je to ještě kvalitnější. Přijela mistryně světa Anastázie Dobromyslová a mnohonásobná mistryně světa Trina Galiver, držitelka řádu Britského impéria, je poprvé v Čechách. To je, myslím, highlight letošního Czech Openu. Jsem na tomhle turnaji poprvé, hodně lidí ho vychvalovalo, všichni říkali, že si Czech Open moc užili, tak jsem to vyrazila zkontrolovat osobně. Povedlo se mi v města Czech Open do mého kalendáře a jsem za to moc ráda a moc se mi tu líbí. Chvále organizátorů se samozřejmě přidávaly i známé tváře, některé z nich znají Czech Open naprosto důvěrně. Jednou z těch tváří je bývalý mistr světa organizace BDO, Scott Mitchell. Přijel jsem do Prahy, to je pro mě vždycky radost. Doufám, že to letos podpořím i dobrým výsledkem. Scott Mitchell už tady měl několikrát našlápnuto k vítězství, ale nakonec se to nepovedlo, tak uvidíme, jak se bude dařit letos. Každý rok, když sem přijedu, je tu soutěž těžší a těžší. Ženské šipky se vyrovnávají a špička se rozšiřuje. Věřte mi nebo ne, ale už mi bylo 58 let, ale nic nebalím, budu sem jezdit dál a dál. Poprvé v loňském roce přijel ze Skotska Ross Montgomery a říkal nám do mikrofonu, že se velmi rád do Prahy vrátil. Turnaj ho velmi baví. Moc se mu líbí, jak Czech Open roste a prostě ho zarazili ty ohromné počty hráčů, to zvýšení účastníků oproti loňskému roku. Loňský ročník jsem vyhrála těhotná, takže jsme tu na to byli dva. Moc si to nepamatuju, vlastně jenom vím, že jsem zvítězila. Dítětem je samozřejmě hráčská kariéra složitější. Pořád musím přemýšlet, kdo ho pohlídá, jestli si můžu dovolit odjet. Je to dřina. Tady už se díváme na polského reprezentanta Krzysztofa Ratajského, který v pátek zvítězil v zahřívacím turnaji mužů. Bývalý vítěz Czech Open zahájil velmi dobře svou pražskou misi a v rozhovoru nám pak řekl, proč se vlastně nemohl zúčastnit hlavní soutěže. Zahřívací turnaj jsem tu vyhrál, ale bohužel nemůžu do bojů o vítězství zasáhnout. Mám podepsanou novou smlouvu s hráčskou asociací PDPA, která mě do turnajů jiných organizací nepustí. Ale ve warm-upu a mixech jsme tady zvítězili, takže můžu být spokojen. Neúčast Křiška Ratajského v hlavní soutěži neměla vliv na skutečnost, že nasazenou jedničkou byl pro Czech Open Angličan Jamie Moose. Už jsem na pár turnajích nasazenou jedničkou byl, takže tuhle pozici znám. Vlastně je to pro mě běžná věc, necítím kvůli tomu větší tlak, beru to prostě jako další zápas, další turnaj, kterých ročně odehraju určitě něco přes 40. Celé je to o tom, kdo bude mít svůj den. Na koho to padne, ten tu zvítězí. Špičku šipkařského světa tvoří pestrá nabídka osobností. Populárními účastníky každého turnaje jsou třeba Daryl Fitton a Tony O'Shea. Oba už na Czech Open v minulosti došli až do finálových bojů. Oba se narodili ve Stockportu v severozápadní Anglii a oba patří k největším bavičům na okruhu. Jakkoliv, to z tohoto záběru nemusí vypadat. Třeba v roce 2009 jsme v Lakeside nastoupili jako sumisté, aniž bychom to vůbec plánovali nebo se o tom dopředu bavili.
Přitom to byl zápas, který vysílala televize v přímém přenosu na hlavním pódiu. Tak to pojďme předvést, to je naše sumo, takhle jsme do sebe naběhli. Prostě se to přihodilo, dodneška nevím proč. Vytvořili jsme mezi sebou takovou vzduchovou kapsu. Pak to nebylo domluvené, ale my jsme to takhle udělali a následoval snad nejzábavnější zápas, který jsme spolu se odehráli. Dali jsme si svými břichy doslova hubana. A taky když jsem se v roce 2003 ženil, vlastně to je právě v těch dnech 14 let, tak jsem si Daryla vzal za svědka. Takže naše přátelství sahá dál než jenom k legrátskám u šipek. To je velká pravda, protože když je Tony pryč, tak já chodím kontrolovat jeho ženu, jestli je v pořádku. V šipkařském světě se stále objevují nové a mladé tváře. Mezi ně patří skotský 28-letý borec z Cameron Menzies, kterého jsme nedávno mohli vidět ve Wolverhamptonu na Grand Slam of Darts. Byl jsem vždycky opatrný na to, abych si vytvářel nějaké idoly. Přesto je spoustu lidí, kteří mě něčím inspirovali a Gary mezi ně 100% patří. Všichni ve Skotsku ho milují a obdivují za to, co dokázal, a já nejsem výjimka. I když s ním prohraju, tak mu potřesu rukou a poděkuju mu prostě za to, že jsem dostal šanci si s ním zahrát. Vlastně i týden před tím naším zápasem jsem se někde v hospodě v Glasgow díval na šipky a měl jsem u toho na sobě dres Team Anderson. A o týden později jsem proti němu stál na pódiu. To je pěkná náhoda. Pro české barvy byl letošní Czech Open velkou výzvou. Mezi posledních 32 mužů se dostali pouze 4 zástupci, obdobné to bylo i v ženské kategorii. Přeci jen, jak se říká, pyramidě bylo letos opravdu narváno. A tak už je to 2 roky, kdy české barvy zazářily na pódiu. Třetí místo tehdy uhrála česká reprezentantka Jitka Císařová, která tedy zůstává posledním velkým českým úspěchem. Určitě to není maximum, vím, že rok předtím měla druhé místo Dáša Komorová, ale teď s odstupem 2 let si uvědomuji, že to třetí místo byl obrovský úspěch. Je to dáno i tím, že teda ta konkurence se rok od roku zvyšuje tady na Czech Openu, takže je to čím dál tím víc těžší, ale to třetí místo před 2 lety, jako vážím si toho hodně. Než vystoupáme na slavné pražské pódium, pojďme se ještě v rychlosti podívat do čtvrtfinále. K velkému výkonu se vzepjal velšský veterán Martin Phillips, bývalý vítěz World Masters, porazil nasazenou jedničku z Anglie Jamieho Hughese. I s trochou štěstí, když Hughes minul poměrně důležité singly v závěru celého zápasu. Tady vidíte jeho rozladění. Druhé čtvrtfinále přineslo obrovské překvapení. Polský reprezentant Krzysztof Čuk porazil slavného Daryla Fittona a vyřadil nám tuhle hvězdu z turnaje. Třetím čtvrtfinále byl souboj holandských mladíků Jeffreyho Sparidánce a Dirka Telnekese. Méně známý Dirk Telnekes postoupil do semifinále a vyřadil bývalého vítěze Jeffreyho Sparidánce. Poslední čtvrtfinálový souboj svedl proti sobě anglickou dvojici dvou bývalých mistrů světa z Lakeside a šťastnějším byl Scott Mitchell, který se probil do semifinále. Dobrý večer tedy na hlavním pódiu. Pojďme se podívat, co se skutečně stalo v těch závěrečných bojích mezi hráči, kteří bojovali o krásné skleněné trofeje. Teď už sledujeme nástup prvního finalisty Magnuse Larsena z Dánska. A každým okamžikem Anthony Dundas pozve dalšího finalistu. Slyšeli jste pokus ze skotské angličtiny. György Lakatos z Maďarska je soupeřem mladého Dána. Junioři hrají na 4 vítězné legy, tedy můžeme hrát maximálně 7 her. Na grafice vidíte nějaké ty drobné úspěchy. Mladý Maďar se zúčastnil mistrovství světa PDC v letošním roce v juniorské kategorii
A mladý Dán, ten zase letos hrál v organizaci BDO na Winmau World Masters. Více úspěchů si později budete moci přečíst mezi dospělými, tam máme velké hvězdy. Pojďme se ale věnovat zápasu těchto dvou nadějí, protože mladý Maďar Gyergyi Lakatos poměrně slušně ovládal celé finále juniorské soutěže. Mimochodem kluků přijelo do Prahy více než 50. To byl velký úspěch, který zaznamenali organizátoři. A i v dívkách jsme se přiblížili k 20, takže nejen celkové počty dospělých, ale i těchto mladých nadějí byly hodně dobré. Ano, opravdu. V těchto dvou kategoriích mládežnických jsme měli velmi bohatou účast. Nebývá zvykem na takto velkých turnajích, že přijede tolik juniorů. A my se krátce podíváme na cestu Magnuse Larsena do finále. Ve čtvrtfinále si poradil s Danielem Kelemenem 3-2 a v semifinále porazil Wesle Neimana také poměrem 3-2. Já jenom doplním takovou informaci. Chudák Wesle Neiman, kterého právě mladý Dán porazil, tak z Čekoubnu cestoval rovnou do nemocnice a musel se podrobit operaci slepého střeva. Jeho soupeř Gyergyi Lakatos, ten porazil v poslední osmičce Holanďana Gilberta van Malsena. No a v semifinále si poradil s dalším Holanďanem, vůbec byla holandská účast hojná. Marvin van Velsen nestačil na tuto mladou maďarskou naději. Když jsem zmiňoval to slepé střevo, tak i mezi dospělými tohle bohužel postihlo jednoho slavného hráče. David Parlety, ten zůstal v pražské nemocnici a musel se podrobit operaci, tedy apendicitídě. I takové věci šipky přinášejí, pojďme ale hlavně sledovat zápas, protože i v téhle kategorii se velmi často hrají moc pěkné šipky. Nebývá to úplně časté, že bychom mohli sledovat mladíky. Na Czech Open tedy soutěž byla hodně kvalitní. Měli jste skvělou sehrávku, rovnou na double 8 a Gyergyi Lakatos ho také druhou šipkou zavírá a jde do vedení 3-0. Na začátku jsme říkali, hraje se na 4 vítězné legy, takže Maďar skvěle našlápnuto k titulu. Navíc do tohoto legu dobře nevstoupil Magnus Larsen, pouze 25 bodů. Přeci jen mezi juniory to je velký problém, pokud se těm mladým hráčům nedaří, tak velmi často ta kvalitní hra, kterou předváděli po celý turnaj, rychle odejde. A co si budeme povídat, na první pohled Gyergyi Lakatos vypadá o mnoho dospělej oproti Magnusi Larsenovi z Dánska. Tohle ještě opravdu kluk, kdežto mladý Maďar už vypadá na takového odrostlého teenagera. Hlavně na pódium na takto mladé hráče dolehne ta nervozita, velká pódia, spousty diváků za zády. To se hraje o mnoho hůře. A je na každém šipkaři, jak se s tím dokáže vyrovnat. A zdá se, že s touto situací se zatím Gyergyi Lakatos vyrovnává o mnoho lépe než jeho soupeř z Dánska. O tři šipky více už má odhozeno Magnus Larsen ve čtvrtém legu, přesto vidíte na grafice, že prohrává. Navíc další stovku přidal mladý Maďar. Maďarská výprava byla vůbec obrovská, bylo to téměř 80 hráčů od našich jihovýchodních sousedů, dá se to takto nazvat. Stejně tak ti jižní, tedy Rakušané, vyslali více než 50 zástupců do Prahy. Teď skvělé šipky od Gyergyi Lakatose přivedly na 100 bodů. To je číslo, které lze zavřít na dvě šipky. A Magnus Larsen v tomto legu nestíhá, i když teďko hodil stovku, ale stále ještě mimo zavíratelná čísla. A teď tedy Maďar si může připravit pozici na závěr. První šipkou to lehce pokazil, viděli jste single 1, ale přeci jen hodně komfortní situace pro Gyergyi Lakatose, single 20, double 20 a možnost vyhrát titul v Praze. Dvacítku má odhozenou, teď tedy zbývá jen ten potřebný double na zisk titulu. První šipka nad, ještě jedna zbývá. Ovšem ta, viděli jste, se otřela o tu
odhozenou 20, spadla do jedničky, takže pokud bude chtít Giorgio Lakatoš zavírat, musí si sehrát jednou šipkou a teď měl šanci Magnus Larsen na to, aby zachránil utkání. 49 zahlásil Anthony Dundas, to byl odhoz Magnuse Larsena, teď tedy 19, měla to být sedmička, vidíte, jak zakroutil hlavou Giorgio Lakatoš. A double 5 vyřešil celé finále juniorské kategorie. Máme za sebou tedy první pódiové utkání a vítězem je Gerdi Lakatoš. Po juniorském finále jdeme na první semifinále v mužské kategorii. A čeká nás souboj Krzysztofa Kczuka z Polska a Martina Philipse z Walesu. Překvapivě to je právě Krzysztof Kczuk. Viděli jste krátké záběry ze čtvrtfinále, kde porazil Cyrila Fitna, takže pro tohle Poláka je to určitě veliký úspěch a poté, co Krzysztof Ratajski vyhrál páteční warm-up, tak tohle je další velký zářez Poláků v Praze na Czech Open. Martin Philipse, to už je stará známá vesta, vítěz World Masters a legendární kapitán velského národního týmu na World Cupech, Eurocupech. Opravdu má za sebou bohatou kariéru a ku podivu v Praze je to jeho první vůbec účast na pódiu. Hrozně se mu přál tenhle úspěch a uvidíme, jak se mu bude proti Polákovi dařit. My jsme vstoupili do utkání ve druhém legu, kde vidíte, že Krzysztof Kczuk má poměrně slušný náskok. Ještě bych Martinu Philipsovi doplnil určitě to, že si ve čtvrtfinále poměrně hladce porazil s Jamie Hughesem. To jste měli jste možnost vidět z toho krátké obrázky, ale on ho dokázal porazit 4-0. To určitě nikdo nečekal, takhle hladké vítězství nad světovou jedničkou. Ze 162 si Martin výborně přihrál, jenže Polák už byl na double 18 a 16. šipka. Hodně dobré hry se hrály v Praze na pódiu, bývá to zvykem, určitě si vzpomínáte na dřívější roky i přes to budu průměr. Opravdu Praha je pověstná velmi dobrými výkony. Takže stav je 1-1. Martin Philipse určitě vyhlíží finále, přeci jen proti Polákovi je velkým favoritem. Zkušenosti jednoznačně hovoří určitě pro Velšana. Jeho manželka Dawn sedí mezi diváky. Pojďme si krátce připomenout cestu obou hráčů do semifinále. Mezi 32 hráči Martin Philipse porazil Čecha Jana Hlaváčka 4-1. Poté si poradil s Alexem Koročníkovem poměrem 4-3, to bylo velké drama. Nakonec ho zkušenosti Velšana rozhodli v jeho prospěch. A poté již to zmiňované s nasazenou jedničkou na turnaji Jamie Hughesem. Toho porazil Martin Philipse 4-0. Krzysztof Kczuk, ten měl obdobně složitou cestu do semifinále. Viděli jsme jeho překvapivé vítězství nad Darylem Fitnem mezi posledními osmi. Předtím si poradil s Tommy Wilsonem z Anglie. No a jeho soupeřem v poslední 32, tedy mezi vítězi všech skupin, kterých bylo právě 32, tam porazil Davea Parletyho, právě toho nebohého Angličana, který skončil v pražské nemocnici se zánětem slepého střeva. Už v té době se Dave Parletty cítil prý velmi špatně. Nakonec to dopadlo právě tak, jak jsem říkal. No a semifinále pro Poláka, tedy velký úspěch. Mezitím jste viděli krásně trefený double 20 ze šipek Martina Philipse a šel tedy do vedení 2-1. Určitě by Martin Philipse měl předvádět mnohem lepší šipky než Polák. Ten zvyk na velká pódia musí být na jeho straně. Ne, že by zrovna pražské pódium bylo nějaké obrovské, ale přeci jen počet diváků svědčí právě Martinu Philipsovi. Další 180. Už nám nějakou předvedl. Easy
Skoda té poslední šipky, určitě odpověď 140 bodů lepších než 83. Krištofovi by se velký nához hodil v této fázi utkání. Touto 60. se Martin Filip dostal na zavíratelných 161 bodů. No a Křišek je ve velkých problémech, protože z tohohle už nic nebude. Martin Filip si nějak nemusí zásadně řešit, viděli jste po očku kontrola skóre. Velký profesionál, tenhle už velký veterán, dá se to tak říct, a obrovský sympaťák. Dlouhé roky jezdí do Prahy, takže vzhledem k tomu, že je na pódiu poprvé, tak určitě mu spousta z nás přála tenhle pěkný úspěch. Teď skvělá stovka Poláka dostala na zavíratelných 118. Co na to Martin Phillips? Skvěle si sehrál a ještě lépe zavřel. 103 bodů zavřeno. Znamená vedení 3-1 pro Velšana. Skvělý lék od Phillipse vůbec nepustil Krištofa Kčuka k nějakým pokusům na 118. A zatím to tedy vypadá, že zkušenější z obou borců kráčí za svou finálovou účastí. Nás samozřejmě čeká ještě druhé semifinále. To bude z poloviny také překvapivé, tak jako toto. V něm nastoupí Angličan proti Holanďanovi. Ano, tato dvojice, tedy Holanďan proti Angličanovi, to je velké překvapení. Scott Mitchell, to je ovšem veterán, ten si cestu do semifinálu zaslouží. Ale Derek Telnekes, to bylo velké překvapení. A máme se tedy na co těšit. Derek Telnekes hrál výborně a bude potřebovat podobné náhozy, jako znovu předvedl Martin Phillips. Ta 180 hodně posunula Phillipse k případnému vedení 4-1. Pro většinu z nás byl Derek Telnekes z Holandska, kterého uvidíme za malou chvíli, velkým, velkým překvapením. Ale zatím ještě stále musí bojovat ve svém semifinále Martin Phillips. Tady hodně netrefil dublovou 14. No, opravdu, to byl velký úlet z jeho šipek. Viděli jste, šipka bylo nějaké 3-4 cm daleko od dubla, nicméně teď má šanci na opravu a využil ji bez zbytku. Zavírá double 7 a jde do vedení 4-1. Hraje se na 5 vítězných legů, takže od postupu do finále ho dělí jeden jediný leg. Měl jsem pocit, že tam Martina něco vyrušilo v hledišti, protože se tam trošku ohlédl, ale kdo ví, možná prostě jen šipka špatně vylétla z ruky. Tohle nemůže takového zkušeného borce nějak rozhodit. Navíc hraje opravdu skvělé šipky. Pro Kčuka to bude samozřejmě velký oříšek na rozlousknutí. No, Krištof do tohoto legu začínal a vidíte, že Martin Phillips je prakticky ve vedení, po těchto šipkách už nejenom prakticky. Jen třetí šipka ulétla do trojité jedničky. Velšský lefty, tedy pokud můžeme použít tohle označení pro levorukého hráče, drží Poláka hodně na úzdě. A Krištof musí přidat, pokud chce ještě s tímto utkáním něco udělat. Minimálně by určitě chtěl trošku porovnat ten výsledek, protože určitě nechce dostat nějak výrazně na mydlíno. A skvělé šipky teď předvedl. I on umí 180 a ho přivedla na zavíratelných 106 bodů. Krásný detailní záběr na maximum, které lze hodit. 106, tedy 106 bodů, zahlásil skotský rozhodčí Anthony Dundas. Škoda, že minul tou poslední šipkou, viděli jste, sehrávka byla perfektní ze šipek Krištofa. Jen ten poslední double nevyšel, teď tedy Martin Phillips. Výborně si sehrál na double 20, ale teď Krištof Kčuk a double 16. Ještě jednu šipku má v ruce. A trefuje, snižuje na 2-4. A my jdeme tedy na sedmý lek. Jenže do něj vidíte na grafice, že se posunul terčík a začíná tedy Martin Phillips. Začíná výborně stovkou.
Dobře, jste si všimli z pohledu téhle zadní kamery, že v sále bylo opravdu hodně diváků. To bývá na Czech Open už tradicí. A Krištof to nezdává, viděli jste, do úvodu legu připsal 140 bodů. A ještě tedy bojuje o to, aby se udržel v tomto utkání. On má za sebou nějaké ty zkušenosti, viděli jste možná, nebo pamatujete si možná z grafiky na začátku utkání, že se zúčastnil před 7 lety mistrovství světa. Organizace PDC tehdy vyhrál východoevropskou kvalifikaci, nebo byl tím východoevropským kvalifikantem, takže to je poměrně veliká zkušenost. Mohl by ji porovnat s naším Slávou Navrátilem, který se tam kdysi také velmi dobře prezentoval, ale už je to přece jen drahně let. Žádné další zásadní úspěchy jsme o Krištofovi nezjistili. Víme jenom to, že patří k vynikajícím polským hráčům, tedy na domácí polské půdě, patří ke špičce. No a to taky určitě dokazuje to, že je v semifinále na takto velkém turnaji, kterým Czech Open zesporu je. Jsem zvědavý, až organizace BDO vydá nějaká čísla. Věřím tomu, že budeme patřit do nejlepší trojky na světě. Teď Martin Phillips ovšem upsal 140 bodů a vidíte, že od postupu do finále ho dělí 62 bodů. 3x10, double 16, to je ideální cesta. Nakonec je z toho double 20. Myslím si, že oblíbenější pozice pro Martina Phillipse jako levoruký hráč, kdo s námi sledujete profesionální šipky PDC, tak si vzpomeňte na Jamesa Wadea. Double 20, double 10, to jsou levorucí hráči vždy ve svém živlu. A double 10 na vítězství má připravený double 5. Ten trefuje a prvním finalistou letošního Czech Open je Martin Phillips. Velmi zasloužený postup velšského veterána, na kterého se tedy můžete těšit ve finále. Já ještě doplním, že Martin Phillips vyhrál tedy 5-2 na legy ve skvělém průměru 92-84 na tři šipky. Polák měl 82-13. Jsme ve finále číslo 2. Zkušení matadoři šipkařští poznávají Scotta Mitchella v černo-růžové kombinaci Scotty Dog. No a jeho soupeřem je Dirk Telnekes. Tedy velmi neznámá tvář, velká neznámá celého turnaje a samozřejmě tedy závěrečných bojů. Postavou drobný Holanďan předváděl vynikající hru. Nasazený hráč číslo 19 a má za sebou letos velký úspěch. Vidíte, že vyhrál Belgium Open. Hlavně zápas Derka Telnekese v poslední 16 s Rossem Montgomerym ze Skotska. To bylo skvělé představení tohoto mladého Holanďana. Porazil Rosse 4-0. To určitě nikdo nečekal, protože The Boss, tedy Ross Montgomery, slavný skotský veterán a legendární kapitán skotského národního týmu, byl jedním z pozvaných hráčů. V loni se účastnil právě pódiových zápasů. Letos to tedy nevyšlo. Srážka zdravým mládím stála život v turnaji slavného Scotta. Pojďme tedy sledovat, co vlastně se skrývá v tomhle mladém Holanďanovi. Vidíte, že vede poměrně jednoznačně 3-0 nad Scottem Mitchellem a ten opravdu musí najít ty své šipky z mistrovství světa z Lakeside, které dokázal vyhrát, aby se ještě vrátil do tohoto utkání a něco s ním udělal. To bude muset Scotty hodně hledat, protože už to nějaký pátek je, co v Lakeside slavnou trofej zvednul nad hlavu. Přesto určitě chtěl postoupit v Praze do finále a konečně poprvé případně získat titul a skleněnou trofej. Scott Mitchell poslední 16 porazil Michaela Unterbuchnera. A to, jak možná někteří víte, to je hráč, který dokázal na tomto turnaji jako první zavřít hru 501 double out na 9 čipek. A toho Scott tedy dokázal porazit 4-1. Ale opravdu tento mladý Němec předváděl skvělé výkony.
V zápase, který Radek zmiňoval, tam skutečně padlo devítišipkové zavření. Poprvé v historii vůbec turnaje Czech Open, vůbec jedno z mála devítkových zavření, která padají na turnajích BDO. A celý zápas vyhrál Michy Unterbuchner 4-0, 15-15, 9 a 12 šipek s průměrem 117,88. To jsou skvělá čísla. To hrají profesionálové, vidíte, že je to možno vidět i na turnaji Czech Open. Teď tedy Derek Telneke zavíral, viděli jste, šipka nevyšla do dubla, tak jak přesně potřeboval, bylo to opravdu o kousek a Scott Mitchell má tedy šanci na to, aby snížil a vrátil se do utkání. Zavírá druhou šipkou, double 10 a snižuje na 1-3. V loňském roce Scotty hrál také v semifinále, tedy už teď obhájil svou účast, ale prohrál s Darylem Fittonem. Tehdy bohužel Scottyho trošku zklamala počítačová grafika. Malinko ho to mrzelo, ale všechno jsme si loni vyříkali na baru, tak to mezi šipkaři chodí a nakonec z toho bylo přátelské poplácání a svojí účastí v semifinále jen potvrdil to, co v loni slíbil, že se do Prahy vrátí a i to, co říkal v předzápasovém rozhovoru, že prostě Prahu má rád a k nám na turnaj jezdí s oblibou. A i proto se takto pere v tomto utkání, on opravdu už i v kuloárech před turnajem nebo během turnaje říkal, že titul z Czech Open by chtěl moc získat, že proto udělá úplně všechno, ale zatím to v tomto utkání na to úplně nevypadá. Derek Telneke opravdu hraje velmi dobře a Scott tedy musí opravdu zabrat. Holandská škola prostě zase vyprodukovala dalšího výborného hráče. Není to poprvé ani naposled. Právě Derek Telneke porazil dalšího, tehdy ještě neznámého, Jeffreyho Sparidance ve čtvrtfinále. Viděli jsme krátké prostřihy, kde se oba Holanďané myhli. A i v dobách, kdy právě Jeffrey Sparidance přijel do Prahy, nikdo o něm příliš nevěděl a celý turnaj vyhrál. To je skvělý nához od Derka na 167, to je číslo, které lze zavřít. Scott Mitchell teď potřebuje 60 jako sůl, zasáhl dvě a přihrává si rovnou na číslo 80, které lze zavřít. Samozřejmě o mnoho pohodlněji než 167, takže v tomto legu má drobnou výhodu. Hrajou se opravdu dobré šipky, po 12 odhozených 80 bodů pro Scottyho. Běžná praxe, kterou i tihle v uvozovkách amatérští hráči předvádějí a viděli jste skvělé tři šipky, single, single, double 20, výborně vyřešený závěr. Scotty Dog, tedy to je přezdívka Scotta Mitchella, snižuje na 2-3. No, Derek Telneke teď vstoupil dobře do legu při svém podání, když začnete 140, tak máte hned poměrně slušný náskok. A Scott Mitchell odpovídá úplně stejně. Nicméně tři šipky navíc má právě Holanďan. A jak víte, je to v šipkách obrovská výhoda. Držíte fakticky v ruce 180 bodů. To, jak s nimi naložíte, záleží už na vás. Teoreticky držíte v ruce těch 180 bodů. Prakticky jich máte tak maximálně 45. To už tak v šipkách bývá, alespoň na naší běžné amatérské úrovni. Tihle kluci samozřejmě hrají úplně jiné zápasy. Tou stovkou se dostal Scott Mitchell do vedení proti šipkám Derka Telnekese. Ovšem ten teď skvěle skóruje 134 bodů. Dostává se opět na 167, to jsme viděli v předchozím legu. Tam se ovšem k závěru nedostal. Teď uvidíme, jak se bude vyvíjet tento leg. Zapomněli jsme samozřejmě zmínit zásadní věc. Semifinále mužů se hraje na 5 vítězných legů. To jste mohli zaznamenat už semifinále číslo 1. Takže i pro Derka Telneke se ještě zbývá relativně dlouhá cesta do finále, kde už vyhlíží soupeře Martin Phillips. To je šance na zavření bulem.
74. Je skvělé šipky, předvedl Scott Mitchell, jen ten čistý střed nezasáhl. Teď tedy Dirk Telnekes může jít do vedení 4-2, pokud zavře 67 bodů. No, pokus na ten střed si určitě Scotty za rámeček nedá. Naopak výborně teď Holanďan. I trochu emocí, tak jak jsme zvyklí vídat při velkých televizních přenosech. 4-2 tedy pro mladého Holanďana. A je velmi blízko k tomu, aby on byl tím druhým finalistou. A zahrál si s Velšanem Martinem Philipsem. Scott Mitchell, to je rozvaha sama. Vidíte, že po dlouhém dni neplýtvá silami. Hrálo se v sobotu od 10 hodin ráno. Pro ty nejlepší to samozřejmě znamenalo přijít až o něco později. Nasazení hráči začínají až v druhém kole, ale i tak finálové pódium se otevřelo někdy kolem 10:30 večer, takže to byl opravdu velmi, velmi dlouhý a náročný den. Ano, je potřeba dobře rozvrhnout cíly, přece jenom těch 12 hodin v hale, kde se šipky hrají, v tomto tedy případě v konferenčním sálu hotelu Pyramida. Potřeba si to správně rozvrhnout, abyste byli připraveni na to vaše utkání. A zdá se, že tito dva hráči, tedy Scott Mitchell a Dirk Telneke, se připravili a hlavně udržovali té své síly velmi dobře. Perfektní tři šipky teď předvedl Dirk Telneke, výborně spočítal svůj nához. Ale byly dva důležité trojnásobky. No a je mnohem blíže teď k postupu do finále. Asi myslím, že i přesto, že vyhrál ten Belgium Open, je účast v Praze v semifinále minimálně stejně dobrá jako to vítězství. Účast na pražském turnaji je rozhodně větší než na belgickém Open. Teď by Scott potřeboval zavřít těch 143 bodů. První šipka skvělá, 83 zbývá. Bohužel, trojnásobek 17 nevyšel, takže pouze sehrávka, teď musí Scott Mitchell čekat, co udělá mladý Holanďan ze 108 body na vítězství. Samozřejmě nervy pracují. Krátká rozcvička proběhla. Začátek fantastický. Double 18 pro Dirka Telnekese. Tahle šipka ale v dublu není, slyšeli jste 90 od Anthonyho Dundase. Zbylo tedy 18 a pro Scottyho zelený střed a double 20, 3-4. Z pohledu bývalého mistra světa organizace BDO, jednoho z několika mistrů světa, které jsme letos v Praze přivítali. Už jste slyšeli, že ve čtvrtfinále porazil Scotta Waitse, svého velkého kamaráda, to je dvojnásobný mistr světa. No a mezi tuto poměrně luxusní skupinu hráčů ještě řadíme Anastázii Dobromyslovou v ženách a Trinu Gulliver. Nejslavnější šipkařka všech dob, by se asi dalo říct. Určitě ještě doplním, že v mužích byl jeden mistr světa, na kterého jsme zapomněli, a to John Walton, který se také účastnil poprvé letošního turnaje. Ovšem ten jeho titul už je velmi starý, vyhrál v roce 2001. Ale i tak, John Boy Walton, jak je jeho přezdívka, byl ozdobou letošního Czech Open. Musím se tedy zastydět, že jsem na tohle slavného Yorkieho zapomněl. To byl můj první velký šipkařský hrdina. Ještě v dřevních dobách internetu jsem sledoval streamy z Lakeside, když vyhrál svůj titul. Měl jsem tu čest i s ním prohrát na turnaji ve Švýcarsku. To už taková sláva nebyla. Každopádně bylo to velmi příjemné Johna Waltona přivítat v Praze. Důležité šipky teď Scotta Mitchella. Dostal se na zavíratelných 155 bodů, ale Dirk Telnekes by si teď mohl připravit lepší pozici na to, aby mohl ukončit tento lék a tím i celý zápas. Scott Mitchell může jenom doufat, že se hod Dirku Telnekesovi nepodaří. Poslední šipkou zachránil, je na zavíratelných 110 bodech, ale teď Scott Mitchell.
3x19 nevyšlo. Výborně začal na těch 155, zůstal by double 19, ale i 99 není vůbec špatných. Dalekes potřebuje trojnásobek single double. A zdá se mi, že od toho stavu, kdy vedl 3-0 a mohl vést i 4-0, tak mu malinko došla šťáva, i když samozřejmě stále hraje opravdu dobře. Přesto to není tak skvělý výkon jako ze začátku zápasu. Double 20, teď pro Scottyho důležitá šipka. 16. Tak to je obrovská chyba, kterou teď předvedl Scott Mitchell. A Dirk Telnekes je velmi blízko k tomu, aby postoupil do finále. Potřebuje k tomu jediné, a to zavřít double 18. Nervózní přecházení, přeci jen ty zkušenosti v těchto fázích turnaje a zápasů určitě Dirkovi chybí. Double 9. Ani na dva pokusy. Doublová devítka nevyšla. Už ta první šipka šla příliš špatně. Singlovou 18 to samozřejmě nechcete trefit z první šipky. Takže teď double 20 pro Scotta Mitchella. Ano, dvě match dart máme za sebou a teď Scott Mitchell zavírá double 20 první možnou šipkou a stále ještě živý naději na to, aby postoupil do vysněného finále. Stav utkání tedy Dirk Telnekes, Scott Mitchell 4-4 a my jdeme do posledního legu. A Scott Mitchell má tu výhodu začátku do posledního legu. On vyhrál rozhost na střed na začátku utkání. A v Praze na Czech Open se nehraje žádný tiebreak, žádné rozhození na střed za nerozhodného stavu. Začíná tedy ten hráč, který začínal do celého utkání. V pozadí už je vidět Trina Gulliver. Ta si musí ještě tenhle jeden leg počkat, protože po obou semifinále nás čeká dámské finále. Trina Gulliver v něm nastoupí proti Corinne Hammond. Takže i na tenhle zápas si určitě počkejte. My ještě musíme rozlousknout tedy devátý leg druhého semifinále Czech Open 2017. Dirk Telnekes už byl velmi blízko, už téměř otevíral ta vrátka finále, ale Martin Phillips ještě svého soupeře nemá. Ano, ten double 9 a před ním double 18, ty zradili mladého Holanďana. Teď tedy Scott Mitchell má výhodu, vidíte, že vede o 121 bodů. A pokud Dirk Telnekes nepředvede nějaký vysoký nához, tak Scott Mitchell bude ten hráč, který bude blíže k postupu. 241 zbývá. Jenže je třeba trefovat spíše červená pole trojnásobku, alespoň v té horní části terče. Dole jsou to zase ta zelená políčka. Naštěstí tou poslední šipkou Scott Mitchell zachránil předchozí nához. Už to vypadalo, že se nedostane na zavídatelné číslo, ale 60. ta rozhodla o tom, že je na 158 bodech a může tedy jako první ukončit toto utkání. Správná třetí šipka do 18. Stovka je lepší, než kdyby vám zůstalo 98. To každý dobrý šipkař určitě ví. Dirk Telnekes, ten by potřeboval alespoň 140, nějaký nához, kde budou dva velké trojnásobky. No a teď příležitost pro Scotta Mitchella definitivně zvrátit tohle utkání na svoji stranu. Na 100 bodů potřebujete trefit jeden trojnásobek. Ovšem vidíte, že Scott Mitchell má dvě dvacítky odhozeny, poslední hrál na jistotu, aby nepřehodil, takže si nechává zavídatelný double 10. A teď tedy Dirk Telnekes může ukončit utkání, potřebuje zavřít 122 bodů. Single 18, 3x18, čistý střed. Jasná varianta. Tahle první šipka ale je dost nepříjemná, musel si trochu ustoupit, no a trojnásobek netrefil. Takže Scotty Mitchell teď a jeho první match darts. Double 10. Ještě jeden pokus. Vidíte, že šipky byly hodně blízko. Třetí šipkou podhodil a opět
Derek Telnekes má obrovskou šanci na to, aby vyhrál toto utkání. To byla obrovská chyba, teď vrátil ty šipky nevyužité Derku Telnekesovi Scott Mitchell. Ten nevyužil dvě šipky na vítězství, Scott Mitchell měl v ruce double 10 a tři šipky. Takže mu to vrátili z úroky, teď má mladý Holanďan obrovskou šanci, stačí jediné zavřít double 18. Mohli jste si všimnout, že Scotty už složil svoje šipky do pouzdra, ale netřeba stahovat kalhoty, broty ještě daleko. Znovu jdou šipky z pouzderka do rukou Scottyho Mitchella, double 5 a znovu tedy příležitost pro Angličana postoupit do finále. Je hotovo, Martin Phillips tady získává svého soupeře ve finále Czech Open 2017 a s notnou dávkou štěstí je jim Scott Mitchell z Anglie. Bývalý mistr světa z Lakeside přežil několik klinických smrtí. Tady máme malou vsuvku, je nutno vám vysvětlit, o co šlo. Tohle je žádost o ruku jednoho z členů vedení maďarské organizace šipkařské a sice přesně není jasné, co říká, ale je jasné, o co kráčí. Vidíte prstýnek v rukou, slzy v očích dívky, no a bylo řečeno ano. Takže i takové věci přináší turnaj Czech Open v pražské Pyramidě. No a my jsme se rovnou přesunuli na ženské finále. Tohle je Corinne Hammond z Austrálie, která už nastoupila na pódium a její soupeřkou bude Trina Galliver. A tam ji vidíte přicházet, opravdu tato šipková legenda byla ozdobou letošního Czech Openu. Má na svém kontě 10 titulů mistra světa, to o sobě nemůže říct žádná jiná žena. A ani mezi muži Lakeside nemá nikdo na svém kontě tolik titulů. Golden Girl, tedy zlatá dívka, to je přezdívka Triny Gulliver. Za malou chvíli, až si prohlédnete grafiku, uvidíte u jejího jména tři zvláštní písmena. Uvidíte MBE, tedy Member of British Empire. To je titul, který uděluje britská královna, má ho například Eric Bristow, i jeho jste mohli před několika lety potkat v Praze na Czech Open. No a teď tedy druhý šipkař, nebo lépe řečeno šipkařka s tímto titulem přicestovala do Prahy. Poprvé se můžeme chlubit takovou vzácnou účastí. Corinne Hammond, vynikající Australanka, která ale dlouhodobě žije v Anglii, patří ke světové špičce a i ona debituje na pražském turnaji, takže tyhle dvě vynikající hráčky se nakonec probily celým velmi těžkým polem, které se letos ustavilo v hlavní soutěži dámského turnaje. Ženské finále se hraje na 5 vítězných legů, tak jako mužská semifinále. Corinne Hammond nezačala prvními dvěmi šipkami vůbec dobře, ale třetí šipka už šla do 60. Trina Gulliver, to je opravdu ohromná legenda. Pokud se zeptáte z Trady Google nebo tety Wikipedie, tak tam určitě najdete ohromnou zásobu údajů. U Triny Gulliver to je nepřeberné množství. Vyhrála všechny major turnaje, které pořádá kategorie BDO. Ano, 10x mistrovství světa, to je určitě to nejdůležitější údaj. K tomu přidala ještě 6 titulů na World Masters. Jedenkrát vyhrála World Trophy a tak dále. Mohli bychom pokračovat až do konce tohoto utkání. Také se jí jednu dobu říkalo Taylor v sukních. Přitom já si nepamatuju, že bych jí teda v sukních někdy vůbec viděl na šipkách a že už jsem jí potkal určitě třeba před 10-12 lety v Německu. A k její cti také nutno říci, že se vůbec nezměnila, že stále vypadá velmi dobře, i léta běží.
Takže Trina Gallagher, to je obrovská ozdoba našeho turnaje. Měla by být i favoritkou, ale Corinne Hammond je lépe nasazenou hráčkou aktuálně. Přece jenom je to stejné jako například u Phila Taylora, věk se nedá zastavit. A tak Trina Gulliver teď postupně opouští ty pozice světové jedničky a nepřemožitelné šipkařky. V bývalých doby, kdy byla opravdu neporazitelná, v Lakeside královala všem dámským turnajům mnoho let. Z 10 titulů, které v Lakeside vyhrála, tak jich má 7 v řadě. Poté měla drobné vynechání, to jí Lakeside vzala Anastázia Dobromyslová, ta nám vyhrála v Praze vloni. Letos tedy se do finále tahle vynikající Ruska nedostala. No a pak zase přišly 2 roky, kdy Trina vyhrála, znovu se na titul nadřela, znovu jí vystřídala Anastázia Dobromyslová, takže tyhle dámy si Lakeside pronajali v posledních letech. Corinne Hammond teď zavřela z první šipky a vede tedy 1-0 ve finále. Ještě jedna zajímavost, Trině Gulliver určitě hodně důležitá, to, že drží největší televizní průměr mezi ženami zahraný. Je to něco přes 95 bodů na 3 šipky, to je opravdu skvělé číslo, s tím se dají vyhrávat i turnaje v mužské kategorii. Vy mezi profesionály byste se s tímhle průměrem vůbec nestratili. Tak skvělá hráčka, už teď spíše bývala Trina Gallagher, ale dobře vidíte, že šipky umí hrát fantastické. Přesto zatím ztrácí na Corinne Hammond 1 lek. Možná by vás zajímalo, proč ve finále není známá tvář Lita Hedman, jedna z nejslavnějších hráček, která patří asi mezi největší ambasadorky turnaje Czech Open. Bohužel si po návštěvě turnaje na ostrovech Jersey a na Maltě přivezla nějaký drobný virus, se kterým velmi tvrdě bojovala, ale vypadla mezi posledními 16 ženami. Takže tuhle slavnou Angličanku tmavé pleti bohužel v našem záznamu neuvidíte hrát. Viděli jste pouze rozhovor na začátku našeho záznamu. Ještě krátce bych zmínil cestu hráček do finále. Trina Gulliver si poradila ze Fanny Reinoch z Německa 4-0, poté porazili Vicky Prum ze Švédska 4-0. Pak byl velmi těžký souboj pro Trinu. Ve čtvrtfinále se utkala s Aileen Graf, kterou velmi dobře známe. Tu porazila 4-3. V semifinále si poradila s Julie Thompson z Anglie 4-2. A teď ji tedy můžeme sledovat ve finále. Teď mohla 60 si sehrát na čistý střed, takhle je potřeba to ještě přepočítat a připravit si. Terči se určitě vrátí, protože Corinne Hammond má 165 bodů, to je číslo, které zavřít nelze. A potom, až dohrajeme tento lek, tak zmíním i cestu Corinne Hammond do finále, přes koho všeho se musela probojovat. 88 pro Trinu, 3x20. Skvěle zasaženo a double 14. Možná by měla poslat SMS-ku Mansuru Suljovičovi, ten ví jak na tenhle double. Teď Corinne Hammond a 108. Je na to přes 19. Druhá šipka jí posílá rovnou na double 16. A ten trefuje. Zavřeno 108 bodů. Skvělá práce od Australanky. Znamená vedení 2-0 v utkání. Game on. A já teď zmíním tu cestu Corinne Hammond do finále. Mezi 32 hráčkami si poradila 4-0 s Aničkou Votavovou. Poté porazila Lauru Turner z Anglie 4-0. Poté Dianu Rosenblom ze Švédska 4-0. A pak její soupeřkou byla Paula Jacqueline z Anglie. To byl už trošičku vyrovnanější souboj. Tam vyhrála 4-2. A teď tedy vidíte, že vede ve finále nad
mnohem slavnější soupeřkou 2-0. 140. Ohromně příjemná Australanka. Povídal jsem si s ní malou chvíli ještě během ženského turnaje. Dlouhodobě žije v Anglii. Přesto se mnou souhlasila, když jsem jí říkal, že je to hodně příjemné vidět v turnaji nebo v zápise o turnaji Austrálie. Je to pro nás tak trochu raritní a teď tedy je ve finále při svém debutu v Praze na Czech Open. Byla jediná Australanka v turnaji, i mezi muži nebyl žádný jiný. A měli jsme tam i jiné zajímavé státy ve startovním poli, například Kameru nebo Spojené arabské emiráty. Také Indie se účastnila letošního Czech Open, takže opravdu pole národností bylo velmi, velmi široké. 100. Doplním za tebe a jenom doplním ještě malou drobnost. Samozřejmě Simon Arora, který hraje za Indii, tak žije dlouhodobě v Anglii. Stejně tak zástupci Kamerunu určitě nepřicestovali z afrického kontinentu, ale hráči, kteří reprezentovali Spojené arabské emiráty, tak ti skutečně žijí ve Spojených arabských emirátech. A teď jste viděli těsně minutý double na další vysoké zavření od Corinne Hammond. A Trina ztrácí v tomto legu. Pravdu je velmi daleko od nějakých zavíratelných čísel. A 25 bodů, to jí nepřivede. K závěru tohoto legu to naopak Corinne Hammond. Double 16, tři šipky v ruce. Teď tedy double 8. A double 4 zbývá ještě na terči. A ani ten nevyužila. Klasické kolečko, tohle všichni šipkaři znají. 16, 8, 4, zbyde double 2 a většinou doufáte, že vám soupeř nezavře. Corinne teď nemusela doufat. Trina Gulliver, podívejte se, 238 bodů před tímto hodem a ani těchto 40 bodů jí nepřivedlo na nějaké zavíratelné číslo. Takže Corinne má dostatek času. Škoda té šedesátky, která Trině vypadla z terče. Šanci by aktuálně měla ze 138 bodů, to by byla mnohem lepší situace. Takhle to ještě bude chtít trochu něco málo naházet a hlavně doufat, že po těch minelách na doublech se Corinne Hammond ještě netrefí. Přeci jen už je odházeno relativně hodně šipek, 21 z obou stran. Znovu ale double 2, ten už ale Corinne trefuje, vede 3-0, je na nejlepší cestě při svém debutu zvednout nad hlavu krásnou skleněnou trofej pro vítězku. Ano, je to přesně tak, dva legy dělí Australanku od titulu z Czech Open 2017. Už jsme to říkali u semifinále Scotta Mitchella s Derkem Talnekesem, jak byl den dlouhý. A to nic ve zlém, ale přeci jen dámy to mají o mnoho složitější vydržet takový dlouhý den. Ty síly určitě, že nám docházely. No a hrát svoje finále někdy kolem 11:30 v noci zhruba. Taková doba byla. Pražské pyramidě, když se dámské finále hrálo. Bylo to hodně náročné. Ano, je to velký šipkový maraton a jak hráči přibývají, tak samozřejmě čas těch finálových zápasů se prodlužuje. Nelze to ovšem udělat jinak, turnaj byl vypsán tak, jak byl. 800 mužů, 142 žen, to byla účast v hlavních sobotních soutěžích, takže tohle jsou nejlepší dvě ženy z tohoto velmi dobře obsazeného turnaje. Přeci jen pokud už na turnaj přijede téměř 150 dam, tak turnaj patří k těm největším vůbec na celém okruhu. No a 800 mužů, to je naprosto luxusní číslo. Jsem to říkal a věřím, že budeme do trojky, až organizace BDO nebo organizace VDF vydá ta čísla
s účastí na všech svých turnajích celého ročního okruhu. Ano, opravdu, turnaj Czech Open patří mezi ty největší turné na světě. Budeme mít co dělat, abychom si tohle udrželi do budoucích let. Snad budeme i nadále moci přivítat takové hvězdy, jakými jsou Corinne Hammond a Trina Gulliver. Corinne už je na 160, blíží se případnému vítězství ve čtvrtém legu v řadě. To už by pro Golden Gale, tedy pro Trinu Gulliver, byl ohromný problém. Ta 26 z jejich šipek opět ji nepřivedla na zavíratelné číslo. Corinne Hammond má luxusní náskok. Od zisku dalšího legu jí dělí 76 bodů. Trina by teď potřebovala vysoký nához. No, ideálně potřebovala 180, ale na tuto dneska úplně z její strany nevypadá. Naopak 76 pro Corinne. Single 16 za 20. Ten trefuje, skvěle zavřeno. Přesně jak Jirka říkal, tak Corinne udělala. Zavírá tedy a jde do vedení 4-0 a už je velmi blízko k postupu. Ne, že by se mi chtělo radit zrovna tak kvalitním hráčkám, ale tentokrát se to povedlo. Corinne výborně zavřela. A ona vůbec zavírá skvěle v tomto utkání, měla tam drobný výpadek na tom W16, tam trošku pár šipek prodablovala, ale zavřeno 108, teď jste viděli také z první šipky zavřeno 76 bodů v prvním legu, to bylo obdobné, takže opravdu to zavírání je velmi důležité. O tom hovoříme stále a neustále a hovořit o tom budeme, zápasy nevyhrávají velké náhozy, ale hlavně ty závěry legu. A v tom Corinne Hammond jednoznačně dominuje. Poměrně klidná atmosféra v pražské Pyramidě. Ale bývá to tak zvykem, diváci se více soustředí na hru, více si užívají právě takové hvězdy na pódiu. Nebývá to zase až tak běžné. No a pokud Trina netrefí něco výrazného, což jak dobře vidíte v detailu se nestalo, tak Corinne Hammond má velkou příležitost převzít do svých rukou i pátý leg. A pokud by převzala tedy pátý leg, tak by převzala do svých rukou krásnou skleněnou trofej, protože ženy hrají finále na 5 vítězných legů, to jsme jí říkali. A Corinne Hammond je opravdu velmi blízko. Vidíte, že Trině Gulliver to vůbec nejde. Netrefuje trojnásobky. A druhá šipka, nevím, jestli mířila na střed. Možná ne, zkoušela trojitou devatenáctku. Opravdu šipka letěla velmi daleko od trojnásobků či toho středu. Zdá se, že Trina už je velmi unavená. To naopak, Corinne ta hází skvěle. Ona by Trina asi byla nejspokojenější, kdyby se finále hrálo až v neděli, ale už jsme říkali, že turnaj je vypsán v nějakém formátu, který se musí dodržet. Navíc samozřejmě v neděli se hrály ještě dvojice. A tahle varianta nepřichází v úvahu. Musí tedy Golden Girl sebrat veškeré síly a zkusit ještě zabojovat proti zatím mnohem lepší Australance. Ta už je pod 100. Trina by teď potřebovala opravdu alespoň dva trojnásobky, určitě ne trojnásobky pětky. 36, to je velmi málo. 98. Corinne Hammond je opravdu už jedním krůčkem u té trofeje. Trofeje, které vidíte vzadu na stolku. Byl 10 připraven a tři šipky v ruce. I přesto, že teď přišla stovka od Triny, tak Corinne určitě ve velké pohodě vede 4-0. Teď drobná chybička, ale dá se to opravit na W7. Tak teď to ještě nebude. Trina má šanci na to, aby se udržela v utkání. Stačí zavřít 74 bodů.
To je chyba. 63 zbývá. Má připravený double 12 teď Trina Gulliver. Tou druhou šipkou vše napravila. Ale šipka nebyla daleko. Přesně tak, nebyl to vůbec špatný pokus, ale bohužel pro Trinu. Corinne Hammond, double 2 a je hotovo. Vítězkou Czech Open 2017 v dámském turnaji se stává Australanka Corinne Hammond při své první účasti na pražském turnaji. Nemohla jsem si přát lepší způsob, jak tenhle turnaj uzavřít. Trina je famózní, desetinásobná mistryně světa a z toho, že jsem ji ve finále porazila 5-0, mám obrovskou radost. Cítila jsem se v tom zápase opravdu dobře, dařilo se mi ve všech směrech, i přes některé drobné potíže ve třetím nebo čtvrtém legu se mi dařilo dobře zakončovat. Abych řekla pravdu, tak se mi tu bezvadně dařilo celý den. Někdy vám prostě vyjde všechno, na co sáhnete, a to byl přesně případ dnešního dne. Vítejte u mužského finále, tedy u zápasu, který je ozdobou každého turnaje. A není tomu jinak i v Praze. Czech Open má slavná finále už mnohá za sebou a letošní nebude jiné. Velmi přátelsky teď popřála Scottu Mitchellovi manželka jeho soupeře, to byla Dawn Phillips, tedy paní od muže v černém, v celočerné kombinaci, velšský veterán Martin Phillips. A jak už jsme říkali v semifinále, růžová, to je barva Scotta Mitchella. Scott Mitchell, nasazený hráč na tomto turnaji číslo 2. Mistr světa z roku 2015 bude účastníkem finále právě s již zmiňovaným Martinem Phillipsem. No a bývalý vítěz World Masters, Martin Phillips, legendární velšský kapitán. Poprvé ve finále, poprvé vůbec na pódiu, to jsme zmiňovali při semifinále. Už dlouhá léta navštěvuje pražský turnaj. Ale tohle je poprvé, kdy ho můžete vidět před kamerami. Oba hráči skvěle zvládli svá semifinálová utkání. Martin Phillips vyhrál jednoznačně 5-2 s průměrem 92-84 a stejně si vedl i Scott Mitchell, který, jak jste měli možnost vidět, to měl hodně, hodně těžké ten postup. Opravdu Dirk Telnekes hodně kousal. Scott Mitchell musel otáčet, ale nakonec skončil s průměrem 92-89, také ve finále. Když už jsme na začátku finále, tak já musím samozřejmě zmínit i dvě tváře. Ne, obě vidíte. Vidíte pouze jednu, to je Dieter Schumann. To je náš velký kamarád z Rakouska v brýlích vedle Antonio Danda se odepsal jako jeden z rozhodčích celý finálový blok a tím druhým, který stojí zády ke kameře, to je Čech Martin Votava. Musíme je zmínit, protože opravdu je třeba těmhle dvou chlapíkům hodně poděkovat za skvělý výkon při pódiových zápasech. A Martinu Votavovi určitě sluší i poděkování za to, jak celý den pomáhal psát zápasy na terčích, kam se nedostavili hráči, kteří prohráli svá utkání a měli psát na ty utkání následující. Martin to bral za ně a opravdu celý den se připravoval na tu svoji finálovou účast u té tabulky, kam píše skóre, tím, že se rozepisoval ty utkání, kde nebyli rozhodčí. Takže tímto děkujeme Martinovi a samozřejmě hráčů, kteří nám pomáhali s psaním a pomáhali s organizováním tohoto turnaje, je více. Takže ještě jednou všem patří naše díky. Letos opravdu spousta českých hráčů a hráček přiložili ruce k dílu. Moc všem děkujeme. Doufáme, že to vydrží s léty, jak Czech Open rostl, tak roste i ta kvalita té české šipkařské komunity a je to opravdu velmi příjemné zjištění, že se můžeme na české i velmi často slovenské hráče obrátit.
Přeci jenom v tomhle ještě funguje ta bratrská spolupráce z dřívějších let. Pojďme se ale věnovat hlavně šipkám, protože ve finále, i když oba předvedli v předchozích zápasech výborné výkony, tak favoritem je jednoznačně Scott Mitchell. Přeci jen mladší z obou hráčů. Má za sebou i titul z Lakeside. A teď má tedy před sebou double 10. Tahle šipka, tam mu bude trošku překážet. A nezvládl závěr. Pouštík terčí ještě Martina Philipse, ten má hratelných 130 bodů. Potřebujete trefit single, triple, abyste mohli zavírat čistým středem. Ovšem ne triple 1. Takže k terči se vrací Scott Mitchell, má připravený double 7. Jednou šipkou musí opravit. A teď si připravil tedy double 2. A ani ten nedokázal trefit, ale tohle už je velká šance pro Martina Philipse. Čistý střed připravený. Martin Philipse trefuje, zavírá 88 bulem a jde do vedení ve finále 1-0. Game on. Ještě nějaký vtípek mezi oběma proběhl. Samozřejmě se oba léta znají. Velcí sympatiáci. Tihle dva patří dlouhá léta k ozdobám turnaje v Praze. Asi mu Martin říkal něco ve smyslu, vidíš, měl si tolik šipek, mě stačí jenom jedna na střed a prohráváš 1-0. Byla to taková pěkná krádež. V šipkách to tak chodí, znáte to i z přenosů od profesionálů, tam také nezavřete. Soupeř si ty nabídnuté šance samozřejmě rád vychutná. A tak to chodí i mezi těmihle borci. Přeci jen ta kvalita je opravdu vynikající. 140. Pěkná 140. Scotty Dog. Velký farmář. 60. Ano, za svoji výhru v Lakeside, která nebyla vůbec marná, vyhrál 100 000 liber. Ten dostal za titul mistra světa, tak pokud si dobře vzpomínám, tak koupil svému otci traktor. 134. Dokonce se objevily šipky. Samozřejmě ten traktor se objevil díky šipkám na mnoha fotkách na sociálních sítích. Byla to velká sranda, samozřejmě se vždycky strhla diskuze. Všichni šipkaři z celého světa přáli Scottymu tehdy ten titul a samozřejmě tedy mu přáli i ten traktor. Takové příběhy přináší šipky v organizaci BDO. Martin Philipse 170 bodů nezavře, dává si 110 a Scott Mitchell 74 na terči. 60 zbývá a má připravený double 20, ten trefuje, zavírá druhý leg a vyrovnává tedy utkání na 1-1. Viděli jsme dva breaky podání, oba tedy začaly v uvozovkách hůře, ani jeden si nepodržel ten svůj servis. Jenže zápas ve finále se hraje na 6 vítězných, takže ještě je před námi dlouhá cesta. Celý turnaj se hraje od prvního kola na 4 vítězné legy. Semifinále se hrají na 5 vítězných a finále na 6. V ženách je to podobně, jedině v finále se nehraje na těch 6 legů, hraje se o jeden leg více pouze ve finále. 5-0 zvítězila Corinne Hammond nad Trinou Galliver, to jsme viděli před malou chvílí. Martin Philipse teď bude muset zabrat, pokud se nechce dostat do problémů v mužském finále. Ano, teď Martin hodně ubral z těch skvělých výkonů, které jsme měli možnost zatím vidět v semifinále a i v tom prvním a i druhém legu. Naopak teď Scott Mitchell, ten zatápí pod kotlem, 140 se dostává na 164 bodů. A Martin Philipse, 59 si příliš nesnížil, Scott Mitchell nemusí nikam spěchat. Vypadalo to, že si Scotty dokáže najít i chvilku nějaké interakce s diváky. Skvělé dva trojnásobky předvedl Scott Mitchell a jen ten čistý střed na vysoké zavření nevyšel.
Aniž by musel, tak tuhle parádu zkusil. Škoda, že netrefil 50-kový střed. Double 8 ho netrefuje a jde suverénně do vedení 2-1. Takže bývalý mistr světa vede nad bývalým vítězem World Masters 2-1 na legy. Oba ještě mají před sebou spoustu šipek. A Martin Phillips teď opět nevkročil dobře do svého podání. Jen 58 bodů, to Scott Mitchell, ten útočí opět skvěle. 140. Už jsme to zmiňovali v zápase dámského finále. Ono i pro Martina Phillipse to musel být hodně náročný den. Přeci jen od 10 ráno jste na nohou, hrajete několikero velmi výživných zápasů cestou do finále. No a teď tedy ještě téměř před půlnocí celého dlouhého dne podávat vlastně ty nejlepší výkony, které potřebujete za celý ten den. Ale podmínky jsou pro samozřejmě oba hráče stejné. Ovšem Martin Phillips je z této dvojice o mnoho starší, takže pro něj to je o něco náročnější. Ale semifinále zvládl skvěle. Uvidíme, jak si povede ve finále, zatím prohrává o jeden jediný leg, tak navíc skvěle zaskoroval 140 bodů, ale Scott Mitchell má připravených 121 bodů na to, aby získal tento leg. Po 9 šipkách 121, navíc double 18. Škoda velká, na 12 šipek teď mohl zavírat Scott Mitchell, to jsou luxusní šipky, opravdu světová extra třída. 43. Scott, you require 36. Teď tedy připravený double 18 na zisk tohoto legu má Scott Mitchell. Dobrá náměrná šipka a druhá letěla skvěle do dvojnásobku. Zavřený double 18 tedy znamená vedení 3-1. Navíc to bylo opět proti podání, takže máme za sebou další break. A Scott Mitchell tedy vede už 3-1. A navíc do tohoto pátého legu podává. Scotty má za sebou polovinu práce, kterou musí odvést v tomto finále na 6 vítězných legů. 60. Pro vítěze bylo připraveno 60 000 korun. A velmi slušných 24 bodů do žebříčku BDO. 100. Nejen peníze tedy samozřejmě jsou tím lákadlem, kromě stověžaté matičky Prahy, výborné organizace turnaje, která je dlouhá léta chválena, tak i body právě do žebříčku, který vás pak posune k takovým turnajům, jako je třeba Lakeside. 140. A Scott Mitchell skvěle. 140 bodů. A přesně jak říkal Jirka, ty body jsou velmi důležité pro hráče. Oni je potřebují na to, aby se dostali do Lakeside na mistrovství světa. A drželi se mezi těmi nejvýše nasazenými hráči i na ostatních turnajích. Czech Open má bodování i do dalšího majoru, tím je Finders Darts Masters, ten se hraje v Holandsku. Dlouhá léta již držíme tenhle ranking. Takže hráči si jezdí pro dvoje bodování, pro ty největší turnaje. No a samozřejmě zisk největšího počtu bodů za vítězství se v celkovém sčítání hodně hodí. Skvělý závěr legu předvedl právě Scott Mitchell, hodil 240 za sebou. Ze 180 bodů si sehrával právě tímto náhozem na double 20, který má teď na terči připravený. A první šipkou zavírá, jde do vedení 4-1. Znovu výborný leg v podání Scotta Mitchella. Viděli jste, že zavíral 13. šipkou, to je aktuálně na Martina Phillipse příliš. Legendární Velšan zatím svému mladšímu soupeři nestačí. Přestože v semifinále hráli oba výborné průměry přes 90 bodů, tak ve finále si tu kvalitu zatím drží jenom Scotty. Po 100 bodech do tohoto legu přidává Martin Phillips 81 bodů, je na 320 bodech
A zdá se, že se tento velský veterán už rozehrál. Hlavně, aby v tom pokračoval i ve zbytku utkání. Hlavně, aby nebylo pozdě. Přeci jen prohrávat 1-4 s tak kvalitním soupeřem, jakým je Scott Mitchell, to už by mohl být poměrně problematický stav, ale stále ještě je třeba ze strany Scottyho Mitchella udělat ty dva poslední kroky a nebývá to nic jednoduchého v žádném sportu, natož v natolik přesnostním, jakým jsou šipky. Ale Scott Mitchell hraje opravdu skvěle, další 140 z jeho šipek. Opět převážil to skóre na svoji stranu. 85. Martin Phillips má zavíratelný 135 bodů. Ale Scott Mitchell si může vybudovat lepší číslo na zavírání. 100. A to učinil. 102 je určitě jednodušších než 135. Navíc netrefený střed od Martina Phillipse samozřejmě znamená, že zavírat se nebude. Bude z toho jenom sehrávka, odhozeno je 77. 95. Velmi dobře to. Za pomoci Anthonyho Danda se spočítal, připraven double 20. Scotty ale bude mít jednu šipku. Double 16. Jenže možná milimetr dva rozhodli o tom, že Scott Mitchell zatím ještě nevede 5-1. Naopak, je to pouze 4-2, protože Martin Phillips zavřel svůj double 20. Skvěle z první šipky teď snížil na 2-4 Martin Phillips a ještě není hotovo v tomto utkání. Samozřejmě pokud by ten předchozí double 16 Scott Mitchell zavřel, tak si myslím, že by už bylo hotovo. Vedení 5-1, to už by se Velšanovi velmi těžko otáčelo. 60. Takhle to je ještě hratelné. Stačí vám prolomit jednou podání a vyhrát to své a je srovnáno na 4-4. Snadno se to řekne, hůře udělá, zvláště když vám soupeř takhle pěkně trefuje 60. Krásný detail šipek Scotta Mitchella. 97. Dobrý přechod teď od Martina Phillipse na 19. Další skvělý nához od Mitchella. Pravdu hraje moc pěkné šipky Scotty, krásně se na to dívá. Martin Phillipse také trošku probudil, možná manželka z hlediště trochu povzbudila, aby přeci jenom ještě se zápasem zkusil něco udělat, ale Scotty vypadá, že si vyloženě chce dojít pro ten vytoužený titul. Dlouhá léta se snažil vybojovat vítězství v Praze. Jeho kamarád Scott Waits, kterého porazil ve čtvrtfinále, ten má z Prahy už 3 tituly. Má i více titulů mistra světa. Scott Waits vyhrál Lakeside dvakrát. A výborný teď 116 předvedl Scott Mitchell. 5-2. Jediný leg chybí Angličanovi. K tomu, aby zvítězil, připsal si tedy finanční odměnu a ty důležité body, o kterých jsme s Radkem mluvili. Pravdu skvělé zavření 116 bodů ze šipek Scotta Mitchella. Viděli jste tu klasickou cestu přes dvacítky. No, hráčů teď poslední dobou volí cestu přes devatenáctky. Samozřejmě obě cesty jsou správné, ale ta klasičtější je právě ta, co nám předvedl Scott Mitchell. Tedy 60-20, po případě 20-60, to je celkem jedno, v jakém pořadí hodíte ty první dvě šipky. A double 18. Ovšem zdá se, že Martin Phillips se teď probudil. Po šesti šipkách zbývá 301 bodů. Scott Mitchell teď trošku ztrácí. Phillipsovi samozřejmě nezbývá nic jiného, než zabrat na plné pecky. Výborná 140. 161 po 9 šipkách. Scott Mitchell by potřeboval 180, aby ještě měl nějaké zásadní naděje v tomto legu. 100. Stovka, to je málo. Martin Phillips teď má dostatek času. Ani nemusel trefit trojitou 17, aby mohl zavírat čistým středem.
skvěle snížil na 64 bodů. Scott Mitchell by teď, pokud by hodil 180 bodů, dostal by se rovnou na double 20, ale to se nestane. Stovka dobrá, má tam připravený Šanghaj na zavření, ale Martin Phillips, teď 64, skvělá první šipka, zbývá double 8 a ten trefuje z první šipky a snižuje na 3-5. Také od Martina Phillipse byl tohle opravdu parádní lek. 14 šipek stačilo Velšanovi k tomu, aby získal třetí lek na svou stranu. Jenže tu velkou výhodu má teď Scott Mitchell. Naprvé hraje velmi dobrý zápas a navíc do toho legu začíná, takže samozřejmě tři šipky k dobru. 140. Martin Phillips výborně odpovídá, výměna 140. Ano, opravdu skvělý úvod od obou hráčů do tohoto legu. Leg číslo 9, tedy vystartovali oba 100. Velmi dobře. Scotty podpořil tu 140 ještě stovkou. Tohle je málo. Tohle je málo ze šipek Martina Phillipse. 41 bodů. To je velký problém. Problém, který ještě navýšil o 100 bodů Scott Mitchell. Znovu 161 po 9 šipkách. Bude se chystat nějaká zajímavá příprava. Ani tahle stovka ze šipek Martina Phillipse nějaké zásadní změny nepřináší. V předchozím legu jsme měli úplně opačnou situaci. Martin Phillips měl 161, Scott Mitchell 220. Teď je třeba hlavně dobře spočítat. 77 je odhozeno. 97. A stejně jako v předchozím legu si Scott Mitchell sehrává na 64 bodů. Martin Phillips, výborná 140, ještě tento zápas nezdává, ale od titulu z letošního Czech Open dělí Scotta Mitchella 64 bodů. Výborná první šipka, double 8 zbývá. Teď tedy ještě oprava na double 4. 60. Vidíte, že doubly teď nepodrželi Scotta Mitchella. Teď se vrací Martin Phillips. Má připravený double 20 na záchranu utkání, ovšem nevyužívá nabídnutou šanci. A Scott Mitchell, double 2 na terči na to, aby byl letošním šampionem. Pozbudil se, ale na to. První šipka mimo. Druhá rovně, zbývá tedy double 1. No tak score. Tohle byla velká minela ze šipek Scotta Mitchella. Martin Phillips má obrovskou šanci na to, aby se vrátil do utkání a snížil. Ale ani on nedokázal zasáhnout potřebný dvojnásobek. Teď tedy Scott Mitchell další šipky na vítězství. Double 1. Skvěle se zasoustředil Scott Mitchell, zavírá double 1 a Scott Mitchell se stává šampionem Czech Open 2017. Poráží Martina Phillipse 6-3. V semifinále jsem myslel, že je konec. Nečekal bych, že Dirk mine dokonce dvakrát. Občas potřebujete trochu štěstí, abyste vyhráli a já ho dneska měl. Byl to zkrátka můj den. Zeptejte se kteréhokoliv sportovce v jakém odvětví a potvrdí vám to, jakmile cítíte, že tohle je váš den. Jde najednou všechno samo. To semifinálové drama bylo pro mě jako budíček, který mě probral a potvrdil mi, že tenhle den bude můj. Bylo tu více než 800 přihlášených hráčů a aby člověk vyhrál, tak ze sebe musí v každé hře vydat absolutně to nejlepší. Mně se to dneska dařilo po celý turnaj, s výjimkou semifinále jsem nečelil hrozbě porážky, nikdo na mě neměl poslední šipku. V semifinále to byla chvíle, když jsem měl nezbytné štěstí k tomu, abych vyhrál. To byl tedy 23. ročník Czech Open v klasických šipkách. Pohledem na ty nejlepší z juniorské kategorie, z kategorie žen a mužů, se s vámi loučíme a doufejme, že se zase někdy u šipek uslyšíme. Loučí se Jirka Pauzer a Radek Šulc. Těšíme se na další ročník. Naschledanou. Naschledanou.